Jsme na venkově, ve Slavoňově na Náchodsku a tato malá vesnička na severním okraji Orlických hor ukrývá jeden rozměry malý, ale duchem velký skvost. Vypadá spíš jako větší dům, ale je to vlastně chrám. Jeden z nejstarších svého druhu u nás. Je totiž celý ze dřeva. Roubený kostel láká věřící i nevěřící turisty z celého světa. To nejzajímavější a nejzávažnější je to, že se zachoval dekor 116. století. To je unikát, se kterým se nesetkáme prakticky nikde ani v Evropě. Vymyká se běžné středoevropské architektuře. I okna má na kostel netradiční. A dalším jeho nej je to, že si ho místní lidé postavili sami, vlastníma rukama. Pomohl, kdo mohl. Jak říká místní pan farář, tento kostel nemá žádnou kostelní architekturu. Tady už ve 14. století, tak jak to potvrzují také papírové doklady, byl tu už také kostel, který pochopitelně potom neobstál nebo nepřečkal tu dobu husickou, jak se to stávalo na mnoha jiných místech. Ale netrvalo dlouho a kostel stál znovu. Lidé, když chtějí mít kontakt s Pánem Bohem, tak chtějí ten kostel postaven. A pokud tu nejsou žádní takový významní architekti, no tak potom to dělají lidé, dalo by se říct možná své pomocí. Druhý dosud stojící dřevěný kostel postavili roku 1553 za přispění Jana Koltačky a jeho syna Jana z Blaškova na jeho pozemku. Daroval ho farnosti i s rozsáhlými polnostmi a lesy v okolí Slavoňova. A co bylo místním lidem nejblíž, nejdostupnější, nejlevnější? Pochopitelně dřevo. Hlavně dubové a jedlové. Krovy jsou pak ze smrkového dřeva a střechu kostela i přilehlé zvonice a márnice kryje šindel. Dřevo je sice ke zkáze náchylnější než jiné materiály, ale i s tím se lidé dokážou poradit. Když se v 70. letech opravoval ten kostel, tak i celá podlaha se musela vybrat do 30 cm, poněvadž to bylo už jak houbami a poškozené, či to se všechno muselo vyvážet. Udělal se betonový základ, asfalt, znovu betonový a celá ta plocha se vydláždila dřevěnými kostkami. I to je další slavoňovské nej. Vzácná je i vnitřní výmalba. Nejstarší jsou malby na stropech a ty na kůru. Zobrazují hornickou minulost v tomto regionu a že byl původně tento svatostánek zasvěcený svatému Martinovi. Každá kazeta na kazetovém stropě je unikátem, originálem, a to z počátku 18. století. Ty svislé prkna na presbytáři jsou malované ještě při stavbě, poněvadž celá ta stavba byla tím prknem i obložena. A to je také takový unikát, že po celou tu dobu až do současnosti se zachovaly ty malby, ať byly mnohokrát v historii také přemalovány vápnem, hlinkou, válečkem. A v těch 30. a potom v 70. letech došlo k restaurování, obnova všech těch maleb. Část kostela se ale musela také bourat, jinak by se sem nevešly třeba varhany. A aby se mohli skutečně sem instalovat, musel ten strop střední lodě, musel se upravit, kazety se vyřízly, aby se mohl varhany také postavit. Poněvadž pochopitelně v době, kdy varhany nebyly, zde kůr sloužil pro hudebníky a zpěváky. A zásah si kostel vyžádal i kvůli oltáři. I zde byl neogotický oltář s těmi vysokými špicemi, no a poněvadž do stropu se nevešel, tak se ve stropě vytvořil otvor, aby tam ten vysoký oltář, aby se tam mohl vejít. Dalším nej je například i křtitelnice vyřezaná z jediného kusu. Římskokatolický kostel svatého Jana Křtitele ve Slavoňově na Náchodsku je národní kulturní památkou a součástí areálu je i hřbitov s márnicí a zvonice. Traduje se, že ta zvonice, aspoň v těch základech, ještě z toho původního kostela z 14. století. Pochopitelně to obstálo, že a jinak je zvonice, má tři zvony, dva velké, jeden menší na elektriku, že zvoní se pravidelně předemši svatou, na klekání, tak, jak to bývá. Vydat se sem můžete celoročně. Kostel může vlastně navštívit člověk prakticky každý den, že poněvadž každý den tu je mše svatá, že otevírám ráno kolem té 8. hodiny, aspoň na tu mříž, po kterou mohou lidé jít.
a vidět prakticky celý interiér kostela. Pokud má někdo zájem o detail, může zazvonit na faře nebo telefonem se objednat a není problém, pokud to nekoliduje s nějakým programem. Cestu si sem nacházejí i třeba lidé od protinožců. Španělsko, Německo, Amerika, že, no těch lidí opravdu za ty 2 roky, co jsem tady, poměrně dost. No a jak jsme listovali v té knize, která je už asi 7., no tak tam jsou zápisy skutečně z celého světa, že ze všech světadílů, Austrálie, Amerika, Afrika, Asie, Evropa. Slavoňov leží v okrese Náchod, zhruba 4 kilometry od Nového Města nad Metují. Odtud se sem dostanete třeba po modré turistické trase.